Povolena byla i kategorie libovolných obouživelných aparátů, ta se však ukázala být jako nepříliš výkonná k překonání asi 8-metrového bazénku. Vítězem se měl totiž stát ten, kde ho překoná z nejnižšího nájezdu. Je to hluboký asi 1,40 m, docela studený. Zdánlivou výhodou snowboardistů byla větší skluzná plocha, která lépe udrží váhu závodníka na hladině. Lyžaři zas mohli odpichováním nabrat větší nájezdovou rychlost. Jistota byla jen jediná, že dříve nebo později se bude koupat každý. Koupala jsem se hned na tréninku, jako první jsem tam hodila hned placáka. Povoleny byly i skoky, ty potěšily jistě i nejbližší diváky. Ve snowboardech utopení nejdéle vzdoroval Michal Hrbáček, na lyžích vyhrál Radim Pelán. Z Bouřňáku Zbyněk Smetana.